se užijete, můžete se dívat, jak nás tady týrají. Budu dělat po 15 minutách videa, jelikož... Ne, že bych neměl paměť, ale... Jak bych to řekl? Ne. Prostě... No, jsem začátečník, tak nemám žádný odběry ani lajky, tak nemůžu mít to. Víc jak 15 minut. A nebo pokud víte jak, tak mi to prosím napište. A nechtěl bych. Takže, já vás zdravím, tohle je můj první let's play. Nechci, abyste se mě moc smáli, vybral jsem Call of Duty World at War, což je C5, udělám na něho single. Teď nevím, jestli regular nebo hardenet, nevím co to znamená, asi velmi těžký, nevím takové. A tak asi to dám na regular, nejsem až takový moc kill. Promiňte, že jsem přeskočil reklamu, no, video, si užijete. Tak pomalu nabíjá hlas. Teď jste prostě v tím záteckém táboře, stojí mordují. Vypadáte, že to je dost dobrý. Škoda, že to nejde přeskočit. Ale se jenom podívám do občanů. Jak ty ženy najdou zvuky? Proč mě nedá? Teď jdu jakože podříznout nás a nevšímá si toho borce za něm. Ten do hezky teď vykouká. Hezky ho vykouká. Především se omlouvám, že mluvím tak potichu. Je to z toho důvodu. Za prvé. Bolí mě v krku. Za druhé. Ty vole, s tou grafánou budu muset ještě něco udělat. Protože se mi to docela laguje. Nevím proč. Ale laguje se mi to. Když jsem to hrál předtím, tak se mi to teda dá. Jo, a mám nějak... Protože tady si čupne, začala bombardovat cesky. Tady zbombardovali. A si vezmu tady hezky toto. A jdeme do nich. Do čunáků jiných. Chcípněte. Musíme se občas krýt. Co tohle zase? Byla to jako nějaká zajímavá zbraň. Takže uvidíme. No, to se musím přebíjet. Sedu na to. Sedu na to. Tak a máte tam něco. A už to buchlo dopředu. Sprintuj, mamečko. A teď jsem to hezky koupil odkaď.
Jo, ale vážně se mě prostě nesmějte. Protože jsem tímhle úplně amatér. Ty vole, jak to jde sám. Dobře, dej mu. Dobře jsme tady odřízli. Ty vole, on nám zabil. Ty čuráku, teď jsem se naštval. Teď je dobrý míst. Nevím, jestli se vám to bude lagovat nebo ne, ale spíš by se vám to asi lagovalo. Tady jsem si dal úplně všechno na max. A můj komp není až tak jako dobrý. A mi to všechno pobral. Ještě ten frám zafos pomaluje komp. Takže pokud to se bude lagovat, tak stejně to zkusím udělat. Jdou takovou. Hezky jsem ho rozstřílel. Tady bude určitě nějaká munice a ty vole, dobře. Dobře, kámo. Takový buky. Pojď, si beru toto. Do Thompsona si beru. Ty vole, a je to prkenemo. Počkej, já tam zase začouním. A kurník, odníkej. Proč tady nepřeskočit nejde? Ty ale vypadá to, že chcípnu. Lehni si, kámo. Pojďte. O ty vole, granát, proč jste tady stojíte? Už asi vybuch. Dobrý, ten borec přede mnou, který je. Ale jestli myslím, že by už umřel, nevadí. Ty vole, a co kdyby mě tak uhlo? Headshot. Jak to, že žije, když jsem mu dal headshot? Chápete to? Ty Japonci, ty jsou ráci chcípni. Jo, neznané průstřelné, já teď tady do mistři. Ty a teď bych asi už kdybych to hrál na to Hardena, tak bych asi už byl mrtvý, nemyslíte? Pak chodí, tak mi to radši nevíte. Hostý, kam jsem se dostal. Jo, tuhle hru jsem hrál jenom, nikdy jsem ho nedohrál, nevím proč. Prostě pak vždycky mě kamoši překecali na inčí zbraň. O, sniper shotgun. O, sniper chcou, to mi to vždycky nejlíp. Hodně překecali, anebo bych čekal, že nás teď přepadnou. Ty vole, vážně s tou grafárnou budu muset něco udělat, protože takhle se mi to nikdy nelagovalo. Máme počkat, ten jde na výzvědy, čím to bez tak koupí. A tam jsou. Zajměte toho čuráka. Granáta, kámo. Ty vole, oni proti nám vybíjají jak buzeranti. Ty vole, já jsem ho sejmul vlastně. Artist Bayonet. Zajímavé. Pojď sprintuj hlavně. Tady nás můžu vybíhat lotka. Pojď kamokoliv. Přepneme si na našu nádhernou M1 garantku. Kde jste byli? Teď čekám. Mám jít na vyzery. Nebojte mě, nedostanu. Shit, tady pěkně spátá. Nejsou za námi, nejsou. Já nevím, proč nejde ten zvuk. Teď to pokrop. Počkej, to jsou, nejsou naši. Chci pěkně čuráku. Ty taky. Už to buchne? Hajno. Ty vole. Proč jsem? Ty vole, lehni, zalehni. A teď mě neviděl, protože mě viděl. Hej, nejlepší je, plazím se, jak se může někdo plazit do strany tak rychle. O, ty vole, teď chcípnout, já to čuji. Já to přežiju. Tak jako jiný king, chcípni, kámo. Ty taky. Jsem se namák, já vím. Ty vole, kolik jich tady je, sakra. Rychle, přepni druhou zbraň. Střílej do ní.
střílej, střílej, střílej. Se takhle lehnou, jestli tak volí, že na mě... A kurva, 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 střílej, tábl, vejsi. Vůbec mě ne. Hej, to je prvník. Hej, odkáď. Na mě střílej, tá. Hej, tady se nějak asi dlouho bude udržet. Počkej, já jsem prostě nasral jsem se. Posrali se tam. Tak a i když je to neúčinný, protože tenhle funguje. Teď byste ho už mohli dostat. Zelenský veliteli. No, pojďme. No, šíja střílil to někam do prdele. Pokým střílí, no. A čumte. A už leží vůbec. Takže my jdeme zpátky. Oh, ty vole. Ne, to jsou naši. Last up. Heads up. Jako, pokud se to bude lagovat, jakože, tak promiňte, já s ním do příště něco udělám. Ale nepočítejte s tím, že videa budou pohrát. Teď proč to kempnu? What the hell? Co to je za beko? Do pit. Move, ale kam, já nic nevidím. A kurva, ale jsou všude kolem nás. Lovámo. To se mi... Nemám známé. Já jsem to počít. Ale kam máme do prdele jít, když ajzeš? Ach, cípničura. Kde jsou? Nikoho už ne. Už se tak hloupě. Tam. Cípne. No vidíte, že to ne. Teď se musím podívat. Kompas. Hej, granát. Kurva, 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 granát, granát. Vidíte, jaká je moje mužka na dvě věci. A nechtějte vědět, co je moje puška. Ty vole, a teď se klikám, když se nesmí do tebe nic střelit. Ty vole, tady ten pozerant. Když ten muzer nezavazal, tak se neusal chcípnout. Když nebyl lama, tak se neusal chcípnout. Počkej. Tak, sarmátský hezky zanezem. A už nás nic nevidíme, co je? Hledě. A tak, tady můžeš. Kde jsou? A, oni jsou tady. Ty vole, jak to, že to přežívají? Oni jsou tady. Já se kryju. A ty má, to jsou severové, jak na nás takhle můžou najít, no, to kryse. Dýchej, kámo, dýchej. A kurva, zase ty blbý granáty. Kimberly, kam máme jít? Pojď. Go. Kde je ten bus?
Takže já to tady asi vypnu, nebo zkusím dodělat misi, nebo to tady vypnu. Záleží, jestli mě zabiju. Takže pokud mě zabijou, tak to tady spíš vypnu. Tak promiňte. Tak já to tady vypínám, takže nashledanou, tohle je můj první let's play, tak se mi nesmějte. Zkusím něco udělat s tou grafikou, aby se mi tak nelagovalo. Nebo přeinstaloval komp. Naschle.